Hlavně míření s tímhletím ovládáním je něco, jako, co bych nikomu nepřál zažít. Je to horší než... horší než AIDS. Začátek transmise. Milá mámo, tenhle ten den byl hodně na hovno. Vážně hodně na hovno. Ok, takže je nějaký průser. My jsme napsali naší mámě, že tady je průser. A teď jdeme řešit průser, ok? Pokud se nepletu, tahle hra vyšla nějak v roce 95 nebo tak nějak. Tímhletím skáčeme, tímhletím útočíme. Wow, to je kvalitní útok. Ok, vypadá to, že tady jsou prdele. Můžete mi někdo vysvětlit, proti čemu to bojuju? Tady jsou další prdele, takže jdeme na prdele. Rozmlátím ti prdel. Tady mám další prdel. Wow. What the fuck? Ok, já jsem spadl do nějaký díry a vypadá to, že umřu. Holy shit, co to je? Oh můj bože, tahle hra je tak šílená. Útok na prdel. Pomoc, help, já chci pryč, já tady umřu. This prdel will kill me. To ovládání je strašně jako kdybyste řídili auto, jo. To asi vidíte, že prostě se mi to neovládá úplně jako nádherně. Jo, že to prostě ovládání je takový zajímavý, jo. It's interesting. Nejsem si jistý, dá se nějak přepínat nějaká zbraň nebo něco takového. Mezerníkem si přepínám boty. Neříkejte mi prosím, že tady není žádná jiná zbraň než pánvička. Rozhodně je to dostatečně zvláštní, jako když to srovnáte s věcma jako je Doom, jo, který byly vlastně v té době ten vrchol toho FPS žánru, tak tohle je něco neuvěřitelného, jo. Já si myslím, že už v té době, když tohle vyšlo, tak se na to lidi museli dívat jako what the fuck? No počkejte, tamhle na druhé straně jsou nějaký pick-upy. To budou pravděpodobně jenom zdraví a my máme plný zdraví. A už nemáme plný zdraví, tak to se vyřešilo pěkně. Co je tady tohoto za krabice? Eat, drink, yum. Cože? What the fuck? Máme novou zbraň? Chcete mi říct, že máme novou zbraň? Můžu si vzít ten sekáček? Já bych opravdu chtěl ten sekáček, ale jak si ho mám jako vzít? A v té době, i když jste udělali hru, která je absolutně divná, ale byla technologicky pokročilá, tak to nikomu nevadilo, jo? Prostě každý by se podíval na takovou hru, řekl by si, no a cože tady bojujete s prdelema? Prostě technologicky je to vrchol. Pokud se nepletu, tak tahle hra je uznávaná jako nejlepší FPS pro 3DO. Take me down to my friends. Holy shit. Jump. What? Co se teď stalo? Tamhle už je nějaký lepší nepřítel, tam už je to... O, on má samopal a já mám jenom pánvičku. No tak, come on. Tohle to není spravedlivý. Nejsem si úplně jistý, jestli ta pánvička je nejlepší na ničení těch... Nevím, co to je nějaký nahý... Nahý králík? Hodně velký králík, který je nahý a má zbraně? Já už vím, co to je, Playboy zajíčci. Oh, yes, of course. Oh, fuck. Já stojím na něm, nebo kde to teďkom jsem? Může mi to někdo vysvětlit? Oh shit. Já opravdu teďkom nevím, co mám dělat. Ale to je chyba té hry, ok, budeme blame the game. Blame the game, protože ona nám ta hra nedala zbraň. I kdybychom měli ten blbej sekáček, tak by to bylo lepší než pánvička. Weapons jmenuje C, když ťuknete Cčko dvakrát? Oh můj bože, ano! Oh, my jsme na to přišli. No, díky bohu, že jsem našel ten manuál, tohle je stokrát lepší. Máme sekáč. Oh! To je projektil! Holy shit, přátelé. Možná se mám dostat tamhle, ale já nevím, jak se tam mám dostat. Funguje tahle ta hra jako Doom, že prostě když házím tímhle tím směrem, tak ho trefím, jo? Vždycky to, směřuje to vždycky k tomu nejbližšímu nepříteli. To je super. Fu, ok, spadl jsem dolů, to nebylo dobrý, rychle pryč, než umřu. Pojďte, no tak jo, zbavíme se všech prdelí. All prdel must die. Jako ten level design v téhletý hře mě absolutně sere, jo. Já nevím, jestli je to poznat, jo, že prostě jsem opravdu nadšený. Vývojáři téhletý hry si určitě užili spoustu legrace, když to dělali. Ale já si rozhodně neužiju spoustu legrace, když některý tyhle levely musím hrát. Hlavně míření s tímhletím ovládáním je něco, jako co bych nikomu nepřál zažít. Je to horší než... Horší než AIDS. Ok. Vyskočíme sem. Ne! Vážně, tahle ta hra se hraje celou dobu, jako kdybyste byli na ledu, jako kdybyste měli na sobě brusle. To znamená, že nedokážete zastavit na místě. Ok, už vidím, kudy se tam musím dostat. To je super, ale teďkom tady je hodně prdelí. Nebo tohle už nejsou prdele, tohle už jsou nějaký jiný zmrdi. Ale stejně se mi nelíbí, jsou horší než prdele. A teď jsem v lávě a umřu. Ne, prosím, ne. Ok. To je šílený. Já doufám, že se tam to povede. What? Co se stalo? Můžete mi vysvětlit, co se teď stalo? Já jsem tam skočil a ono mě to odrazilo zpátky.
My tuhle tu hru pokoříme, aspoň jeden level, please. Please, proč jsem hlupák? Proč jsem hlupák? Proč jsem hlupák? Ne. Proč je ten žebřík dělaný pro zmrdy malý? Jo, proč je pro malý zmrdy? Ok. Proč mě to zase hodilo úplně do prdele? Wow. Suicide sounds good now. Zkusíme si tady nějaké cheaty, ok? Tohle je drsný, tohle je mapa, ok? Tohle je mapa týhletý hry. To je neuvěřitelný. Narazil jsem na jednu clickbait reklamu, řekla erekce jako kámen, stačí, když uděláte předválečnou zapomenutou metodu. Zkusíme level select, ok? Každopádně konečně můžeme přeskočit na ten hloupý level jump. Oh, to je krásné. Ty chcípneš. Oh, můj bože, proč? Wow, tohle byla rychlejší smrt, než jsem čekal. What? Ne, já mám jenom panvičku. No tak ne, nezabíjejte chudého člověka s panvičkou. Já jsem jenom panvičkový člověk, pomoc. Wow. Opravdu se nedivím, že velký úspěch byl Doom, ale ne tahle ta hra. Jo, že tahle ta hra nepřekonala Doom. Jako ano, uznávám, jako nějaký final level to dává smysl, že to je prostě těžký, ale až takhle? To je už trošku jako extrémismus, si myslím. Ale vypadá to úžasně, podívejte se na to. Tohle to je prostě 90s FPS. Ani nechápu, proč v téhle hře vůbec je tam možnost mít ty papuče. Jako, proč si máš vůbec možnost vybrat si papuče a chodit tady v papučích. Doufám, že jsem nikoho nesklamal tím, že tyhle ty hry opravdu nehrajou od začátku do konce, protože na to bych opravdu neměl. Slizboj. To jsou krásný zvuky, jak ten sliz vře. Mě by zajímalo, jak tahle ta hra končí, jako jestli to tam má nějaký vzkaz mámě zase, anebo jestli je to prostě jenom It was fun, thank you for playing, you are good man, yes, bye bye. Nebojte se, mám připravený šílenější FPS hry, než je tohleto. A máte se na co těšit. Milý mámo, nakopal jsem prdel a měl jsem se skvěle, nebo a měl jsem skvělý, co jsem měl skvělý. Já mám pocit, že ta obrazovka tam není. A jo, je tam celá. A skvěle jsem si zaposiloval. What the fuck? Cože? Co to? Možná jsem ztratil nějakou váhu? What? Zhubnul jsem? Všechno to zabíjení mě z toho všeho zabíjení mě vyhladovělo. What the fuck? Půjdu a udělám si sendvič. Uvidím se s tebou na Den matek. S láskou Ox. Takže Ox je hlavní hrdina té hry a udělal si sendvič z toho všeho, co pozabíjel. OK. What the f? Upřímně. Tenhle ten ending zní mnohem líp, než jsem čekal. Ale jo, já si myslím, že tohle to stálo za to.